Dobrý den, já jsem Michael a děkuji, že se díváte na moje video. Dneska je krásný den, modrá obloha, teplíčko a já jsem rozhodl, že dnes budu sedět v bazénu a jenom pít drinky. A drink, co chci pít, chci, aby byl exotický, osvěžující a hlavně jednoduchý na přípravu. Já teď dopiju ten drink a půjdu vám ukázat, jak je lehký takovej drink udělat. Dnes budeme mixovat spolu piña colada. Je to úžasný drink, já to úplně miluju, protože má to krásný vůně, takový ty exotický. Tam je kokos, ananas, jo, je to super drink a je to velice jednoduchý, uvidíte, nevezme to nic moc a já vám teď ukážu, jak se to dělá. Tady budeme potřebovat elektrický mixér a do toho já dám led, jo, jedna ta škatule ledu. K tomu přidám tady 50 ml bílýho rumu. OK? Tak. Tady přidám, tohle je kokosový mlíko. Kokosový mlíko se dá koupit už všude, to znamená, to je takhle a taky 50 ml. Jo? K tomu ještě přidám, to jsou kousky ananasu. Jo? To znamená, tady taková půl sklenice toho. A ještě já přidávám, tohle je kokosový syrup. Jestli nemáte kokosový syrup, není vůbec problém. Vy, když budete mít ten kokosový mlíko, přidejte tam jednu velkou lžíci cukru a bude to chutnat taky velice dobře. Tady taky já přidávám 50 ml toho syrupu. No a teď to jenom zavřeme a zamícháme. Je to už zamíchaný a teď já tohle takhle vezmu, tohle dám bokem a vezmeme koktejlovou sklenici, tady takhle dáme a tohle už jenom do toho nalejeme, jo? A ten led se rozdrtil a je studený a je to, ten kokos voní úplně úžasně a ananas tam je taky cítit. Tady to máme. Teď já tady vezmu meč a na to jsem nasadil takový, to jsou koktejlový třešně, jo? Jsou to takový sladký třešně, oni jsou hezký na koktejly. A tady jsem ukrojil z ananasu takovej ten nahoře, aby to bylo estetický. A já to do toho napíchnu, OK? Tak. Takhle to uděláme. Teď vezmeme dvě brčka, já vezmu možná žlutá a zelená a dáme to sem. I voilà, drink máme hotový, úplně vypadá super a teď jdeme na to nejdůležitější a to je, že to ochutnáme. Bombastický. Jdu zpátky na bazén. Tak, viděli jste, jak to bylo lehký připravit? Tohle je můj třetí drink a mě to strašně chutná. A já vám doporučuji, abyste rychle šli a to taky zkusili. A prosím, pak mi jenom napište, jestli vám to chutnalo.